Ahoj, já vás zdravím u nového videa. Je to první video v roce 2019, tímto bych vás chtěla v této mrce přivítat, pokud to ještě neudělal žádný jiný youtuber. A nebudu vám říkat, co jsem dostala k Vánocům, přijde mi to dost dětinský a hlavně na to se nemám úplně čím moc chlubit. A tak bych vám chtěla nějak sesumírovat rok 2018, jaký plány, co mám na rok 2019, protože toho taky není úplně málo. A začala bych asi tím, že vám ten rok může začít úplně jakkoliv. Třeba nám 2018 začalo tím, že nám 29. prosince 2017 umřela wafle. Takže nám nezačal 2018 vůbec šťastně, bylo to hrozný. A i přesto jsme z toho roku udělali podle mě úplně jeden z nejlepších roků, nebo minimálně já, s tím, že hnedka v únoru jsme si vzali mandly, což je prostě fakt štěstíčko hrozný. A potom jsem se konečně rozhodla k tomu, že tomu svýmu běhání dám nějaký smysl a že začnu trošku fakt jako víc běhat a zaběhla jsem půlmaraton, což jsem se rozhodla teda 10 dní před půlmaratonem, což je dost pozdě na to, abyste to zaběhli nějak dobře, takže to bylo za, já nevím, 2:10 nebo 2:16, což by se teďka spousta lidí vysmálo. A myslím, že teďka bych to zaběhla ještě daleko hůř, ale já jsem byla strašně šťastná, že jsem to zaběhla, že jsem se k tomu vyhecovala a udělala jsem to. Další věc byla, že jsme daleko víc cestovali, nebo že i v tom fakt jako šíleným období. Tak jsme si našli čas a jeli jsme do Budapešti, udělali jsme si fakt jako hyperaktivní dovolenou s tátou v Chorvatsku, jeli jsme s našima do Bruntálu, nebo kam jsme to sakra jeli. Sakra, už nebylo to, kam jsme to jeli, to je jedno. Mám tu napsaný, že vám chci říct, že ten rok byl plný toho potěšení z nových prsou, protože cítím, že bych vám to měla říct, že to je fér a já vím, že se to nehodí, že mě za to strašně lidi linčujou, ale já jsem těch prostě fakt šťastná. Fakt je miluju, fakt jsem z nich naprosto nadšená, tak nevidím důvod, proč bych vám to neřekla, protože jako fakt nebyl jeden jediný den, kdybych během minulého roku těch prstů litovala. Fakt ani jeden. Takže to mi přijde fér říct. Potom ten rok, nevím, jestli to bylo právě kvůli té wafly, nebo co si to sakra dělo, ale za ten rok jsme zachránili 3 psy zatoulaný. Jeden utek vlastně od anděla, který byl přivázaný vlastně před andělem, tak toho jsem lovila na silnici. Pak druhou fenku jsme vlastně odchytli v Kutné Hoře, kde jsme čekali na policii. A posledního psa, to bylo právě teda na dovolený a to bylo v Kumbuku? Tak podle toho, kde je Kumbuk, tak tam jsme byli na dovolený. A tam to teda bylo asi úplně nejšílenější, protože tam nám jako ani policie, nikdo nám nechtěl pomoct, takže to bylo fakt jako šílený. Ale myslím si, že to je fakt jako skvělý, kdo může říct, že za rok zachránil 3 psy. Jo, spousta lidí, ale jako asi z běžný populace úplně ne. Takže tohle to. Další věc je spuštění blogu Já i na paprice, co bylo, myslím, loni v lednu, v únoru. Potom blogu Stop Tabu, celkově projekt Stop Tabu, to jsem chtěla říct úplně na konci a teďka se mi to sem hodí, protože to je jako od chvíle, kdy jsem ho spustila, tak to řeším vždycky vlastně skoro na prvním místě. Každý den, fakt každý den i na ty Vánoce jsem to řešila, takže vlastně můj takový současný největší projekt, jak to říct, no. A zároveň musím říct, že teda ten YouTube se třeba úplně luxusně rozjel, to je něco neuvěřitelného na to, že ty videa jsou demonetizovaný, takže YouTube nenabízí, YouTube prostě úplně se fakt divím, že mi ještě jako, že jsem mi nepřišel žádný strike a za to jsem fakt ráda. Tak jako ten nárůst lidí tady, to je něco naprosto neuvěřitelného a mně se to ani nesnilo, to vám řeknu za chvíli, kolik jsem měla jako 30 lidí, co bych chtěla zvládnout tady na YouTube, a cítila bych se dobře, nebo cítila bych se, že to má smysl, že mě aspoň někdo poslouchá. No a v neposlední řadě je to teda věc, kterou jsem vám vůbec neřekla, protože vlastně jako vám do toho vůbec nic není, ale vlastně tchýně, nebo budoucí tchýně, skoro tchýně, jak to říct, prostě Davidova maminka má diagnostikovou rakovinu a už je po chemoterapii, teďka ji čeká ozařování a rve se s tím neuvěřitelným způsobem. My jsme to řešili taky skoro každý den, protože to, ať si to nechcete připustit jakkoliv, tak
to je fakt náročný. Už jenom na psychickou stránku člověka, že má něco takového v rodině, nebo vlastně v Davidově rodině. A teďka se snažíte být, nebo on se snaží být úplně v pohodě, že je to dobrý, že OK, není problém, že jo, to prostě se z toho dostane. A všechno bylo fakt pozitivní, všechny testy, všechno prostě furt to vycházelo, tak jakože je to rakovina, ale v pohodě, prostě řeší se to dobře, dobře reagujete a takhle. A pak přišlo třeba vypadávání vlasů, že jo, a ona teďka vypadá prostě v paruce úplně dokonale, jako fakt, a dokonce i bez vlasů, jako mi přijde, že málo komu to sluší a devče mimo se to fakt sluší, takže tady tím bych se s váma nějak chtěla podělit i o to, že o to, co vlastně vůbec jste nevěděli, a o to, že jsem na ní fakt neskutečně pyšná, že to zvládá. Protože já jsem si furt říkala, jak jo, v pohodě, to prostě člověk to zvládne, je člověk silný, ale on, když vám je jako nad 60, tak už to není taková strana takovýhle věci zvládat. A já si nevím představit, jak já bych to zvládla sama, takže tam mám můj jako obrovský respekt. No, zároveň jsme s Davčou oslavili vlastně 3 roky výročí, což je pro mě nejdelší doba, co jsem s někým byla, takže i to je jako obří úspěch, jako už jsme skoro vlastně nám táhli na 4. rok, což jako pro mě je fakt obrovský úspěch. Řekne si nějaký předsevzetí, já ani nevím, jestli jsem to vlastně ani říkala, jaký jsem si dávala předsevzetí. Takže začnu tím, který se mi splnili, a hnedka číslo 1 bylo přečíst 12 knížek, což jsem zvládla. Jako není to moc, ale ono v tom nabitém programu, když radši koukáte na filmy a seriály, tak to vlastně jako docela je pro mě. Protože jsem četla fakt jako 20-30 knížek za rok, tak teda jako to je smutný, no nic, nevadí. Každopádně mám rozečtený další 4, letos bych chtěla přečíst 20 knížek. Další předsevzetí, který bylo, tak jet k moři, protože 2 roky předtím jsme nebyli u moře, takže letos jsme byli u moře, byli jsme v Chorvatsku. A předsevzetí, který jsem nesplnila, tak bylo udělat chyb. To už mám asi 2. nebo 3. rok po sobě, a ještě se mi to nepodařilo, letos si to nedám a ten chyb udělám, takže třeba to vyjde. A potom splatit auto, to se mi taky nepodařilo. Já myslím, že se mi to ještě nějaký pátek nepodaří. A poslední věc byla, myslím, jako zásadní omezit laktózu. To se mi taky nepodařilo. Jo, a co se mi podařilo, vlastně bylo víc pečovat o pať. No, nějak jsem se začala jako víc o ní jako nějak, dejme tomu, zajímat a řádně odličovat, a koupila jsem si růžovou vodu a jsem tam se napatla nějaký krém, tak to je pro mě fakt obrovský úspěch. No a nějaký předsevzetí na, nebo plány předsevzetí na rok 2019 jsem asi neřeknu. Já jsem na to nějak asi pověrčivá, říkám si, že si je nechám pro sebe a tak uvidíme, co se povede a nepovede, ale ty plány jsou takový, že bychom chtěli zaběhnout s Davidem Spartan Race Trifectu, což jako bude šílený, to bude co jako fakt šílenýho, jak to mám strašný respekt, ale jako mi Davča řekl, že on to prostě chce udělat, on, že to chce leto zaběhnout, tak říkám, tak fajn, tak jako já do toho jdu taky, a furt mi říká, že jako nemusím, že jo, že prostě jsem sráb, a čím víc mi říká, že do toho nemusím, tak samozřejmě tím víc jako já do toho chci jít, že jo. Takže teď budeme mít v dubnu, myslím, nějaký ten těch prvních 5 kilometrů, a pak, nevím, asi někdy v září, v říjnu je ten největší, což je snad 25 kilometrů plus, já nevím, bambilion překážek a bambilion angličáků, a bude to strašný. A já se na to strašně těším. A další věc je, že bychom určitě chtěli jako víc cestovat, což si říkám každý rok, a mám pocit, že letos bychom to mohli zvládnout ještě líp než loni. A mám tu takový jako plán, který by mě v životě nenapadl, že si ještě někdy dám, nebo že teď jsem zase nikdy ani nedávala. A to bylo, a to je, dostat se na vysokou školu. Chtěla bych se dostat na nějaký obor psychologie. A jako v 25 vlastně už mi bude se hlásit na vysokou školu, tak jednak je to hrozná stupidita, protože od 26 už vlastně nejste student a nemůžete být student, takže jako si to budu platit, takže to je prostě fakt chujovina. Ale když ne teď, tak už kdy, že jo? Protože pak už zase budou třeba děcka, nebo takhle z těch psychologů je neskutečně málo, těch dětských psychologů nebo psychiatrů je extrémně málo, takže to má smysl. A jsem zvědavá, mám z toho hrozný strach, protože teďka z ničeho nic se prostě po letech připravovat jenom na přijímačky a pak na studium, tyhle, to jako když už musíte platit složenky, tak to není žádná sranda, takže jako mám k tomu velký respekt, ale těším se na to, prostě letos je to fakt samá výzva a já se na něj hrozně moc těším a myslím si, že zrovna tu vysokou školu ještě nebudu nějak, jak to říct, jako vážně, úplně se z toho nestresuju, ale až to přijde, tak to bude strašidelný.
A nakonec jsou to teda besedy se Stop Tabu, kdy už teďka jako to opravdu začíná mít tvář a všechno. A dokonce mám i holčiny, kteří by se mnou na tom snad spolupracovali, to by bylo naprosto dokonalý. No ale samozřejmě jako hodně to stojí na tom startovači, který teda nevypadá vůbec dobře, což asi moc dobře víte. A přijde mi to docela smutný s tím, že kolik nás tady je, tady už nás je nějakých necelých 30 tisíc. A tam je 15 přispěvatelů, což já vás k tomu nikoho samozřejmě nechci nutit. To je každýho dobrovolná věc, ale kdyby tady desetina, každý desátý z vás, kdyby tam poslal 150 korun, tak to máme vybraný. A já v tom fakt nevidím žádný velký problém. A úplně mě nejvíc zaráží, když koukám na jiný projekty, který tam jako úplně v pohodě prostě takhle vybírají. A o mě to nejde. Samozřejmě vím, že to je nemožností to propagovat nějak, protože jako do reklamy, nebo do reklamy víte, jak prostě reklamu na Instagramu, na Facebooku a takhle, nebo propagovat nějak ty videa na YouTube, protože samozřejmě jsou naprosto family nefriendly a i mi to právě jako říkali z toho startovače, ale nevím, věřím tomu, budu moc ráda, fakt když prostě kdo nejste děcko na základní škole nebo na střední, máte svůj účet, prostě když tam pošlete 150 korun, tak to pro mě fakt nikoho nezabije. To máte jak jedno perničkový latte ve Starbucksu Grande, myslím, že jo, nebo Venti, nebo co, ty kolik stojí, 139, 129, no a tak to máte jako zmrzenou a Starbucks kafe. Podle mě je fakt jako nic strašného, takže to byste mohli zvládnout. No a samozřejmě jsem úplně zapomněla, sakra, že letos jsem vlastně dala svůj první rozhovor, a to dokonce dvěma novinám, do dvou novin, a dneska jdu do DVTV, takže jsem z toho totálně, takže vy až to uvidíte, jak už jsem tam byla. A jsem z toho strašně vyklepaná, protože k tomu mám obrovský respekt. A pak se toho strašně bojím. No a to je, myslím, úplně všechno, co jsem vám tady jako chtěla říct. A no, možná ještě, co se týká tady YouTube, tak bych chtěla, jako by vycházelo jedno, dvě videa za týden určitě. S těma výklogama to fakt nevidím, to vidím tak jako, že budu na Patreonu, to vám ještě dám vědět určitě tady do toho, do komunity. Prostě napíšu vám tady nějaký status o tom a koho by zajímal, prostě nechtěl by přispívat na Patreonu prostě 5 dolarů měsíčně, tak stačí sledovat můj Instagram, kam taky furt něco dávám, takže si každý tu svoji cestu najde. A to už jsem se zase strašně zakecala, já jsem strašně nervózní z toho DVTV, takže ale říkala jsem si, že tady to musím natočit dneska, protože kdybych to natočila zítra, pozítří, zítra na to nebudu mít čas, tak už to bude dost pozdě na to nějak shrnovat se do 2018, že jo, prostě potřebujeme. Takže tak, to myslím, že je úplně všechno. Fakt budu ráda, když prostě dole kliknete na ten startovač a kouknete na to. Kouknete na to, protože i tady mi chodí spousta zpráv, že ten projekt má smysl, že vám to pomohlo, že to chcete podpořit, tak budu ráda, nemusíte to, kdo nemůžete nebo nechcete a prostě je to proti vašemu přesvědčení, jako přispívat takhle takovýmhle způsobem, tak budu strašně ráda aspoň za sdílení, když to budete sdílet, prostě když budete sdílet vaši sociální bublinu a dostane se to k více lidem, protože já už jsem svoje možnosti nějak tak jako vyčerpala, jak bych to mohla sdílet mezi co nejvíc lidí a budu ráda, když mi pomůžete, aspoň tímhle způsobem. Tak jo, to by bylo všechno, já se na vás budu těšit už nějakého dalšího videa, myslím, že by to měl být konečně jako další příběh. A už mám připravený, myslím, i to video o těch tetováních, což doufám, že po mně nebudete chtít, abych rozdělila kanál já na Paprice a Stop Tabu, protože to fakt nechci dělat. Přemýšlela jsem nad tím celý prosinec, že se konečně jako uklidní ty lidi, kteří jako mě buzerují za to, že tady natočím nějaký video, já nevím, třeba tohle. A pak tady mluvím jako o příbězích zneužitých holek. Tak ano, je to prostě jeden na ten samý kanál, ale vždycky je to označený buď to Stop Tabu, anebo úplně něco jiného. Takže jako vy moc dobře víte, na jaký video se koukáte a snad jako jste dost rozumný na to, abyste to dokázali odlišit. Takže tak, to už by bylo všechno. Říkala jsem si, že to dneska stihnu do 10 minut a určitě to nestihnu, takže se omlouvám a budu se na vás teda těšit příště. Takže budu ráda za like,
komentář, hlavně odběr, protože vás tady drtivá většina vlastně ty videa sleduje a neodebírá kanál, což fajn, zase je to vaše rozhodnutí, ale budu moc ráda, když prostě kliknete dole na to tlačítko odběr a já se na vás budu těšit příště. Takže čau.